čus lidí, vítám u dnešní hry. Jmenuje se to Tom Clancy's Ghost Recon. Ano, je to hra po internetu. Jsem v klanu Eagle, ale omlouvám jsem přijmul žádost k PK. Jo, tak jakože nikdy se to stane, že jo. Mám zbrání, myslím, že PP90 nebo něco takového. Určitě jsem to nebude sekat. Jdu to na plnou grafiku. Na hodně FPSek. Halo? Halo? Ne, já už prdel. S nikým nevolám. Takže už jsem hned v bitvě takhle pěkně, jo. Takže jdeme hrát. Takže si vyjasníme, co to je, hrajeme styl Team Deathmatch. Kurva. Nevadí. Ano, mám PP19, pardon, mám PP19. Co bych ještě k té hře řekl? Je to po internetu, dá se to volně, se dá čas stáhnout normálně na Steamu. Fkem si můžu takhle mám schopnost, že vidím přes zdi. Ale jenom chvilkama. Takže budu pomoct s ním. To už mám kill. Tak se zapneme to vidění. Jo, ale musím jakože... ono se stejně ještě nehraje. Takže já se ani moc nesnažím ještě zatím. Uvidíme, jak nám to bude dál. V tom, až budeme normálně hrát. Takže to pěkně slidnem. A musím hrát normálně. Takže... teď. Deploy. No. A jedem. Vidíte, že jsme čili na té lepší straně. Ale tady tu mapu hraju ještě jak poprvé. Ano, je mrtvej. Au. Jsem Xerek Gamer. Kdyby si chtěl, tak si mě ještě přijďte na Steamu. No, uvidíme. Jak budete chtít, že jo? Kill, pak mi ještě napište, že co mám ještě natočit, nebo tak. Kdybyste ještě mi chtěli ještě něco, co mám natočit, nebo tak mi když tak napište něco do komentáře, nebo tak. Já když tak natočím, můžu natočit Battlefield 3, pokud se ho teda stáhnu, takže zatím ještě nemůžu natočit. Můžu natočit Assassin's Creed 4 Black Flag, v plný grafice samozřejmě, a ve Full HD. Uvidíme, jak rychle to budu renderovat. Budu se snažit být aktivní furt. A jak jsem říkal, tato hra je volně dostupná na Steamu. Na Steamu se jmenuji Xerex Gamasi, nebo Xerex 39, nebo nějak tak. Jinak proč se jmenuji Money Gang na YouTube, to vůbec nevím, nic mě nenapadalo, tak jsem se vám prostě dal. A uvidíme, jak nám to bude. Někdy třeba natočím i video s divákama, jak hrajem Ghost Recon, můžu potom vás nějak přidat i do klanu, když budete nějaký lepší, nebo tak. Uvidím vždycky, jak budete hrát dobře. Podle toho si přidáváme lidi do klanu. No, ten klan mám s kámošem. No, jinak to ještě k tomu řekl. Možná, že budu ještě s kamarádem natáčet videa, to ještě uvidím. Nevím proč, ale nejde mi hří obchod, takže kdybyste věděli taky nikdy, tak mi to můžete klidně říct. Ale nějaký Čech, nějaký Kubus.cz, nic moc, není moc dobrý. Au, zezadu. Ty vogis. To jsem to řekl. To jsem něco normálně neříkal, jo. No, nebudu se snažit mluvit prostě. Při nějakých videích, jo, budu se snažit krotit. Kdybych se nějak nezvládal se krotit.
tak nevím. Prostě. Občas se taky někdy ragenu. Kdybyste chtěli, můžu natáčet i lolko. A nebo tak. Kdybyste chtít Dead Strike, jo. Jo, vlastně mám to hlasno, to jsem zapomněl. Takže jeden černý. Uvidím taky, jak dlouho budu renderovat. A ještě takhle uděláme jakože to, jak budete chtít taky dlouhý videa. Jestli třeba budete chtít 20 minut, nebo tak nějak. Tom. Jinak natáčím přes Camtasia Studio 8. Pozor, kdybyste chtěli vědět, co mám třeba za počítač nebo tak mi dejte vědět. Nějaký bug. Ty, já mám víc úmrtí jak kilů, to se mi nestává. Ty vogis, co jsem to zase řekl, ty vole. Výsledky prohráli jsme 70-67 a toto má fakt mě nebaví, takže ukončuju, takže